Když jsme se Zátiší Group vymýšleli tenhle podcast, chtěli jsme ho přinést všem, kteří mají rádi dobré jídlo. Ale gastro není jenom o jídle, ale o všech, kteří ho tvoří. Proto vám přinášíme ve špetce chuti příběhy a inspirativní story, třeba i o tom, co není úplně vidět. Já jsem Kateřina Hýlová a tohle je nový díl. Posloucháte Špetku chuti ze Zátiší. Podcast o gastru a všem kolem něj. Dnešním hostem je šéf-kuchař, který začínal s kuchařinou ve 14 a cestoval na zaoceánské lodi, prošel spoustou hotelů, mimo jiné Alcronem a Mandarin Oriental, kde jsme se potkali my dva spolu. A teďka relativně nedávno otevíral novou restauraci Mexická a má na svém kontě i restauraci Sia, což jsou poměrně velké kolosy. Je to Jirka Štift. Ahoj, Jirko. Ahoj, Kačko. Na začátku máme otázky, které jsou takový icebreaker, jak to ještě nazvali, když jsme nenatáčeli. A první, co tě napadne, rychlá otázka, rychlá odpověď. Moc na tím nepřemýšlej ideálně. To mi půjde, no. Dobře. První obligátně tu má každý a vždycky se těším na to, co odpoví. Co jsi dneska snídal? Já nesnídám. Takže další takový. Jak to, že nesnídáš? No, protože jsem zjistil, že to je úplně zbytečný. Aha, dobře, tak to asi tak popojedem. Já si dám ráno kafe. Popojedem. Jaký podnik tě v poslední době něčím zaujal? Tak. Kde mi opravdu chutnalo, tak jsem byl teďka nově otevřený bývalý Intercontinental. V Zlaté Praze? Zlatá Praha to nebyla, ale vedle ten bar, co tam mají. Jo, Golden Eye. Tak ten bar je úplně fantastický. Taková Asie, ne? Respektive teda to jídlo, co jsme tam dostali, tak to bylo super, skvělý sushi, moderním pojetí, jako to mě fakt jako bavilo. Tam je asijský styl, ne? Je to tak, ten šéf-kuchař, omlouvám se, zapomněl jsem jeho jméno, je tuším z Dubaje, nebo že pracoval v Dubaji, staral se o nás, připravoval nám tam pár talířů, jako vlastně velmi takového kreativního jakoby sushi a bylo to fakt moc dobrý. Tak to je dobrý tip. Máš nejoblíbenější podnik, kam se pravidelně vracíš? Těch podniků je pár, jako mám třeba moc rád, mám Brooks, ten mám rád. A mimo vaši skupinu máš nějaký? Vždycky mi chutnalo u Honzy Punčocháře. U Matěje? U Matěje a teďka jsem byl vlastně i ve Šniclu a bylo to taky fajn, bylo to dobrý. Co nikdy nechybí v tvojí ledničce? Sýr. Jaký sýr? Dobrý sýr. mám rád francouzský a italský sýry. Nejoblíbenější jídlo z dětství? Tak, jestli bych něco vyzvedl jako od mamky, co vařila, tak dělala vždycky chlupatý knedlíky ze zelím, to zamíchal dohromady a k tomu bylo vlastně pečený vepřový. Tak to je takový to jídlo, který jsem v tom dětství měl vždycky strašně rád a už to dlouho neuvařila, už na to úplně prdíte. No jsem bába. se chtěla zeptat, vaří ho pořád nebo? Máma? No. Máma samozřejmě vaří pro tátu, tak oni nikam nechodí, že oni mají těch 6-7 jídel, co vaří pořád do kolečka, ale některý jsou vlastně dobrý. No. Proč ne? Jídlo, které si nenáviděl ve školní jídelně? Určitě čočka, protože ji tam neuměli. Tyka čočku miluju. Ale to taková ta rozvařená kejda. To bylo peklo. Suchý risotto, jo, jako, jak se z toho úplně prášilo, tam to natrhaný kuře a ten kyselý hrášek v tom. A jedno jídlo, to byla nějaká taková haše. Počkej, co je haše? To bylo prostě hovězí maso, vařený, rozemletý, splácaný dohromady prostě do nějaký, jakoby prostě sekaný a doprostřed dali kyselý hrášek a byly k tomu takový ty hnusný prostě dopředu oloupaný brambory. A to se nedalo pozřít, jako to bylo hodně hnusný. To ani v jídelně jsem nezažila. Já si myslím, že teďka už se v těch jídelnách vaří celkem dobře. Ale a tak já už jsem tam taky byla před nějakou dobou, jo? Pojďme si to přiznat. Ale teda musím říct, jako, že za mě ty školní jídelny to bylo jako, to bylo peklo na talíři. A bylo teda nějaké jídlo, které ti chutnalo? Asi dukátový buchtičky byly dobrý, jako v té školní jídelně fajn, to bylo dobrý. Mám stejně. No, pečený kuře asi. Na to nejde moc nic zkazit. Na to nebylo moc co zkazit, jak říkáš. No. Máš nějaké jídlo, které je tvoje srdcovka? Jako který vařím nebo který rád jim? Můžeš říct oboje. Dobře. Já mám, ale vlastně tak to se shoduje. Jako já mám strašně rád jídla, který se vaří v jednom hrnci. Jo? A není to jenom jedno. Ať už je to potafé, nebo prostě nějaký kasule, jídla, který prostě, když se tam prolnou ty chutě, jo? Když uděláš jako nějaký dobrý dušený jídlo, dušený v troubě, to mám strašně rád. Jako. Je to takové méně pracné.
Já si to nemyslím, že to je méně práce, nebo se tomu musíš jako pověnovat. Musíš udělat. Postupně mám rád jídla, kde musíš udělat nějaký základ. Jo? Víš, když se jako, tak jako pohraješ s tou zeleninou a nakrájíš si to hezky, trošku jako zarestuješ, dáš tam ty bylinky a koření a popečeš si to maso a podleješ to nějakým dobrým vývarem a lahev vína do toho, viď? A pak se to prostě pomalinku. Lahev vína do toho, lahev vína pak vedle. Tak samozřejmě, tak jako u jídla u vaření se musí chlastat, to je jasný. Chtěla jsem se zeptat, jestli vaříš doma, ale to už se teďka ptát nebudu. Jak často vaříš doma? Tak poměrně často, tak jako děti ke mně ještě občas nějaký jezdí, že jo, hlavně jako Honzík, ten umí vlastně jako často, tak pro ně samozřejmě vařím, no. Jo. Jaké jídlo vaříš nejradši? Tady ty jednohrncové nebo nějak? No, většinou dost často takový jako easy a nebo tak co mám baští, no. Nějaký kuřemů peču, no, těstoviny, no. Jako, že bych se pouštěl nějakých úplně zásadních vaření jako doma jako to musí přijít třeba jako kamarádi, nebo musí být nějaká příležitost. Stačí ti to v té práci už. Ale jako, že bych tam jako vytvářel nějaký jako šílenosti doma, to úplně ne. Jako já znám blázni, co se vaří jako doma demi-glace a takové kravy, jak to fakt nedělám teda. Omlouvám se, nebudu to doma dělat, ne. Ale já to taky doma dělat nebudu. Je to zbytečný. Jako, dá se to hezky koupit. Přesně tak. Někdo jiný to udělá. Přesně, Ty si to vezmeš práci. Já si to zařídím práci, jako v pořádku úplně. Rychlé otázky máš za sebou, tak ten icebreaker dobrý, ne? Takže můžu jít už. Ještě ne, počkej, ještě chvilku. Jak jsme řekli, tak ty jsi začínal s vařením ve 14. Mně samozřejmě nedošlo, že tehdy to byl věk, kdy se chodilo na učňák. Věděl jsi ale vždycky, že chceš vařit? Nebo to bylo takové to rozhodnutí z nutnosti, nevím, co chci dělat, jdu prostě na kuchaře? Já jsem to odpověděl asi xkrát, jo, ale já ti to řeknu znova. To nevadí. Nebylo to, neviděl jsem to vždycky, nebylo to takový to, jako, že jsem se vždycky motal mamince v kuchyni a jako... Ne, jo. Ne, určitě ne. Ale vlastně, když se rozhodovalo, kam půjdu, tenkrát to bylo vlastně v 7, se člověk jako rozhodoval, tuším, v 8, a už ani nevím. No. A tam přesně jako běž na gymnázium, běž na nějakou průmyslovku, já jsem se neučil úplně blbě, nebyl jsem žádný jako génius, ale prostě známky jsem byl slušný, ale já jsem viděl, že to prostě dělat nechci. A pak vlastně jeden kamarád se rozhodl, že půjde na kuchaře a pak jsem měl ještě jinýho kamaráda, jeho táta pracoval na zaoceánský lodi a já jsem vlastně tak jako tušil nebo věděl, jako že vlastně když půjdu na toho kuchaře, tak je možnost se na tu loď nějakým způsobem dostat. Že to bylo cíl od začátku. To ještě bylo za Komančů, rozumíš? Jako to jsme nemohli cestovat nikam, jako maximálně s výjezdníma doložkama jako do Jugoslávie. Jsem vůbec nevěděla, že to od začátku byl cíl, vlastně tak půjdu na tu loď. No přesně, jako já jsem se zhlídnul v tom, jako že ten jeho táta jezdil na té lodi. Jsem říkal, já bych to strašně chtěl, abych hrozně chtěl cestovat, teďka jsem věděl, že to jako nejde úplně, že jako legálně, jo, nebo prostě nás nepustili. A byl to jeden z těch důvodů. No a pak ještě ten kamarád říkal, jdu na kuchaře a jsem říkal, vlastně to je dobrý nápad. To je dobrý ten kuchař, ta loď. Ale vlastně tam jako nebyl tam žádný jako background z rodiny, nebo jako, že bych jako... Dědeček můj vařil dobře, no to si pamatuju. No máma taky celkem. Ježišmarja, promiň. Omlouváme se. Ty jsi z té lodě potom šel do hotelových provozů? No, to bylo jinak. Já jsem dělal předtím po restauracích nějakých, dělal jsem u ševce Matouše, byla taková vyhlášená restaurace, že jo. Tam to bylo moje první zaměstnání, pak jsem pracoval ve Špindlu chviličku, bylo takový jako spíš jako, že člověk jako jel na takovou jednu velkou party, že jo. A pak jsi usadil v těch hotelových a nejvíc pak jsi byl v Alkronu. Přesně tak, já jsem vlastně dělal v hotelu Intercontinental a tam jsem šel cíleně proto, abych získal vlastně do CV jako to, že jsem pracoval v 5hvězdičkovém hotelu, protože bez toho by mi na tu loď nevzali. Jo, takže tam jsem šel cíleně vlastně a vlastně to bylo to nejlepší rozhodnutí, co jsem tenkrát udělal. A ještě Interconti to byl obrovský provoz. Skvělý, jako, hele, jako víš co, já jsem už tenkrát vařil třeba, nevím, 4 roky možná, než jsem nastoupil do Interconti, jako myslím profesionálně, jako po vyučení. Já jsem neznal polovičku surovin, co byly v boxu, že jo. Mě poslali pro řapíkatej celé, já jsem říkal, co to je, to jsem v životě neviděl. Jo. A jako ten Interconti mi tenkrát vlastně otevřel vlastně takovou tu cestu jakoby k té jako pořádný gastronomii, k těm surovinám a vlastně jsem tam i poznal lidi, kteří vlastně tu práci měli strašně rádi a
kteří vlastně mě jako posunuli vlastně někam dál. Potkal jsem tam třeba Oldu Matouška, že jo, šéf kuchaře Bruxu, jo. Jo, ten mě třeba naučil bernskou máčku, já jsem předtím vůbec netušil, že něco takového existuje, že jo. Jo, já jsem měl maximálně udělat bechamel nebo velouté. Jo, to jsem ještě nevěděl, co to tak jmenuje. A to už ale tehdy bylo jako high class, ne? To jako každý neuměl. Tak. Přesně. S Honzou Pípalem jsem tam dělal, že jo, a vlastně to jsme jako taková parta celkem fajn lidí. Já jsem strávil 2 nebo 3 roky a pak jsem vlastně šel pracovat na to loď. A když jsem se vrátil z lodi, tak jsem vlastně obcházel pražský hotely, protože jsem nechtěl být nezaměstnaný, jako dneska je to populární, že jo. Já jsem v životě na pracáku nebyl, jsem to nějak nestihl ještě a doufám, to ani nestihnu. A šel jsem vlastně mimo jiné, jsem se stavil vlastně v Alkronu, kde byl tenkrát Zdeněk Polreich, tam jsme si nějaký pohovor a on mi vlastně večer volal, jestli teda nechce nastoupit a nastoupil jsem do Alkronu tenkrát, no. Tam si 98. Tam jsi se vypracoval na pozici šéf kuchaře. Je to tak. A potom jsi přešel vlastně na šéf kuchaře do Mandarin Oriental. Tak tam v rychlosti to já to beru rychle, protože aby jsme tady se nezasekli na nějaké historii. Je to tak. To si když tak dohledají naši posluchači, ale samozřejmě to beru s nadsázkou. Ale ty si pak z Mandarinu a z těch hotelových provozů si přešel otevírat Siu. Což je úplně jiný styl, nebo možná není. Je to obrovský kolos, obrovská restaurace. Bylo to v roce 2017, což jako už je taky nějaký pátek. To skoro nepamatuju. No, to nechci říct, že si to nepamatuješ, ale že vlastně to gastro se i od té doby zase o kus posunulo, protože tehdy to bylo, já vím, že se na to čekalo, to byl obrovský projekt. Jak třeba bys nějak jako srovnal ten provoz hotelový a ten provoz, nebo jak chystáš tu novou restauraci? Dá se to nějak srovnat, nebo? Tak samozřejmě se to dá srovnat, ale takhle je to úplně jiná práce. Je to úplně jiná. Je to úplně jiná práce a ty jsi chtěl vždycky něco svého. To jsem samozřejmě chtěl a já jsem to zkoušel i předtím nějak a to nedopadlo dobře, ale to byla taková krátká epizodka, ale vlastně já jsem strašně rád, že jsem pracoval v hotelu, protože ten korporát, taková ta organizovanost v tom hotelu, takový ty veškerý školení, co jsme spolu nenáviděli, jsme tam museli chodit, že jo. A tak já jsem jich naštěstí za stolik moc neabsolvovala. Já jsem se pořád školil a pořád jsem někde dřepěl na meetingu a řešili jsme strašně důležité věci. Já pamatuju si pro mě jednu historku, kdy jste mě poslali na nějaký mezinárodní kol, protože se vám nikomu nechtělo. A teď tam seděl ten Richard Ekebis a tady ti jako top jména. A teď já tam jako, říkám, co tady mám jako dělat? A vy jste mi řekli, ne, ty jenom řekneš, že tam jsi za Prahu a tím to skončí. Já jsem celou tu dobu trnula hrůzou, že se mě někdo na něco zeptá. Ale já jsem to měl stejný. A tebe se možná někde aspoň na něco zeptali. Tak to byla taková historka pod čarou. To byla trošku jako komedie tohleto, no. Ale takhle, v těch hotelech já jsem se naučil strašně moc, jako vlastně o tom chodu toho hotelu, že jo, připravili jsme budgety a pínelka, všechny a tyhle ty věci, to vlastně bylo dobrý. I ty školení jako byly vlastně fajn, jako z toho si člověk jako něco jako vytáhl. Jako když si neposlouchal všechny ty jako socialistický keci, co ti tam jako prostě tvrdili, že jo, ale vlastně si z toho člověk vytáhl jako to, jak se má chovat k těm zaměstnancům, co je správně, jak správně víc pohovory. To bylo vlastně dobrý. Jako před nějakým časem řekl Zdeněk Polreich jako velkou pravdu, jo, že ten hotel ti vlastně jako že ty se naučíš vlastně tu práci dělat za jejich peníze. To je strašně super. Jako v podstatě na tom se s ním shodnu, že já jsem se naučil spoustu věcí v tom hotelu vlastně za cizí prachy. Na druhou stranu, já jsem si samozřejmě jako přispíval třeba na nějaký, já nevím, různý školení, protože mě vždycky bavilo jezdit vlastně jakoby ven a po restauracích, po nějakých myšlenských restauracích nebo nějakých, já nevím, třeba když jsem se třeba učil právě pro Mandarin jako nějakou asijskou kuchyni, tak jsem chtěl chtěl jsem být jako, já nevím, třeba do Thajska nebo do Londýna, do Hongkongu. A vždycky to bylo tak, že jsem prostě přišel za ředitelem, řekl jsem mu, prosím tě, já bych chtěl tam a tam, máme tam hotel, zařídíš mi tam ubytování, zařídíš mi, abych já tam mohl být v té restauraci a prostě se něco naučit. A já si zaplatím letenku, já si tam zaplatím veškerý pobyt prostě s tím spojený. Takže to byl vždycky takový jako podle mě jakoby fair deal, jo, protože když jsem jim vlastně těm ředitelům řekl, jako já jsem ochoten na tom participovat prostě penězma, nechci od tebe jenom prostě pojď zaplať, tak vlastně žádný ten ředitel mi nikdy neřekne. Tak protože ty jim přinášíš pak tu přidanou hodnotu, že se naučíš zase něco dalšího a máš tu zkušenost, že jo? Je to tak a jako vlastně ten hotel to víceméně potom jako skoro nic nestojí, jako jo, dobře, stojí to tam jako nějaký pokoj, to samozřejmě je nějaká hodnota, ale není to nic dramatického. V Alkronu jsem takhle vlastně ukecal ředitel, abych jel do CIA, do Kalifornie, vlastně do kulinářského institutu a taky jsem si
platil vlastně letenku, ubytování a ten hotel mi zaplatil to školení a bylo to vlastně super. Jo, posune ti to někam dál, že jo, vidíš něco dalšího. Zařídil jsem se takhle nějaký jako třeba restaurace, kde jsem mohl pracovat v Bruselu a tak. To vlastně bylo super. No. Takže ti to udělal tu průpravu. Jo, a na to ty hotely byly vlastně naprosto špičkový. To bylo fakt jako skvělý, že tam člověk měl tu vlastně možnost se podívat někam dál. No. A pak teda jste začali budovat SIU. Tak, pak vlastně, jak dlouho to trvalo? Protože vlastně jako Viktor s Davidem, jakoby vlastně hlavní majitelé SIA, tak ty vlastně přišli s tím, jako oni měli nápad, že si chtějí otevřít vlastně asijskou restauraci, získali nějaký vlastně pronájem prostoru, kde teďka vlastně SIA, a pak vlastně začali hledat vhodného šéfkuchaře, s kterým ten koncept celý dají dohromady. Takže já jsem byl jeden z těch, které vlastně oslovili a nějak jsme si sedli a začali jsme si o tom víc povídat a já jsem s tím na tom pracoval třeba 2 roky před otevřením. Jaký to má teda rozdíl, když si říkáš, že to je něco úplně jiného? No to je... Tak jako samozřejmě je tam jeden zásadní rozdíl, že jo. Ty děláš v podniku, který je třeba částečně tvůj, ty tam samozřejmě do toho máš v tom nějaký jako peníze a seš přímo závislá na tom, jak ten podnik jako prostě funguje. Ty hotelové restaurace ve velké většině to je prostě science fiction. Jako. To je pohádka jenom. Jo. Která vlastně, málo která hotelová restaurace dokáže opravdu jako generovat peníze. Tam kdyby se, jako to, že na tom PNLku ti to vychází, že si udělal nějaký budget. Who cares, jako, jo. Ale kde jsou započítaný jako prostě nájmy, že jo, energie, ty věci, on se to v tom hotelu rozpočítá, že všechno tak jako trošku jako legračně, jo. A opravdu jako málo která hotelová restaurace umí opravdu vydělávat prachy. Jsou takový, ale moc jich není. A ještě když ty hotelové restaurace, všichni vždycky ty ředitelé říkají, my se strašně chtěli, aby sem chodili jako lidi zvenku, aby to bylo místo, který bude trendy. Jo, a teďka dobře, tak na tom pracuješ a oni řeknou, a nám se třeba líbí Sasazu. Pojďme to takhle udělat. Ale oni nemají, nikdo z nich nemá ty koule to tak udělat, protože vždycky tam je takových jakoby prostě regulí a teďka to projednáváš s head officem a tamhle ten. Všichni k tomu mají jako 10 000 jako nějakých jako informací. Jasně. Jo, pak si řekneš tak jako dobrý, byť jsme spolu tebe dělali Spices, ne? Já už jsem tam nebyla v tu dobu. Dobře. Ale řešilo se to dobře, už za mě. Řešili jsme vlastně jako, když se v Mandarinu z Esence mělo stát Spices a když jsme přesně chtěli, aby tam začali chodit prostě lokální lidi, což se vlastně ve finále potom podařilo. Ale narazili jsme na takových věcí, že prostě oni vyberou architekta, který, prostě byl jelito, jo, který prostě... No nemáš tam to svoje slovo nikdy. Nebylo tam, ta restaurace prostě nikdy neměla koule, jaký by mohla mít. Tak kdyby to vzal někdo, kdo z té restaurace bude žít, že jo. No jasně, jo. Pak jsme řekli, no a my chceme, aby tady trošku hrála hudba. Tak jsme tam pustili hudbu a my jsme to museli zrušit, protože na recepci neslyšeli hosty. Že jo. Což si já neřešíte. No jasně, tam prostě prvotně ty děláš tu restauraci pro hosty. Jasně. Jo, my děláme restaurace tak, aby tam chodili lidi, aby se tam ty lidi cítili dobře a koukáme se na to pohledem toho hosta. V těch hotelech to tak dost často není. Tam děláš práci pro auditora. Jo, a proto, aby všichni jako byli tak jako v pohodě, že? Aby se nám to všechno dařilo. Aby se nám zaškrtali ty políčka potom. Po těch hostech se tam jako pořád hovoří. Ale ten host je tam vždycky až tak jako na 4. místě. Ten tam jako nikoho úplně moc nezajímá. Jo, jako tam nejdřív musí být vyplněný tabulky. Je to ten hlavní rozdíl, když otevíráš podnik takhle jako mimo nějakou hotelovou síť, jako host je prostě fakt na prvním místě a díváš se na to z pohledu hosta? No pokud to děláš s lidma, kteří umí dělat restaurace, tak to tak samozřejmě je. Jo, jako za mě prostě David s Viktorem jsou velmi zkušení restauratéři. Oni prostě vědějí přesně, jako, co ta restaurace potřebuje a vědějí, za co mají zaplatit a kde naopak prostě můžou ty peníze uspořit. A umí si vybrat architekta, mají. Dneska si myslím, že máme výborný marketing, který funguje skvěle, který nám velmi pomáhá. A vždycky přemýšlíme prostě samozřejmě nad tím, jako s jakým projektem chceme jít jakoby na ten trh, co je tam za koncept a kdo jsou naši potenciální zákazníci. A my nad tím opravdu přemýšlíme, nejenom jako v tom hotelu, když si říkáš, kdo by se mohl přijít, že jo? Jo, ale dobře,
musíš tu restauraci otevřít někde, kde ty lidi prostě jsou, kam ti můžou přijet a musíš vědět, pro koho budeš vařit a jestli tam máš potenciál, já nevím to, že tam budeš dělat obědy, tak samozřejmě musíš mít nějakou polední nabídku, která se ti bude měnit každý den, protože ty lidi nebudou jíst jako 5 dní v týdnu stejné jídlo a musíš taky přemýšlet na tou peněženkou těch hostů, protože pokud ten člověk prostě pracuje tam někde na úřadě, v kanceláři, to je jedno, tak má prostě nějaký budget na to, kolik za ten měsíc může utratit za jídlo. No a ty, když tam dáš obědy prostě za porci 300 korun, no tak nepřijde každý tak den. si prostě odřízneš podstatnou část lidí, protože oni by třeba chodili, ale je to prostě drahý. Setkáváte se s tím, protože vy jste takhle nastavovali politiku hlavně mexické, ne? Nebo jako, i vlastně v SIA máte obědové menu, které je dostupné. SIA se najíš za 200 korun, jako tam. Což v dnešní době už je trošku... To je sranda, co? My jsme fakt jako levní. No. V SIA stojí 199 korun, stojí hlavní jídlo, no. A v mexické teďka 169 a to dražší jídlo je 189, polívka nějakých 45 nebo 48 korun, to je zadara úplně. Je to cílem tam dostat spoustu lidí, kteří pak můžou přijít na večeři? Je tam cílem tam dostat lidi samozřejmě na oběd, jo. Jako ano, část těch lidí samozřejmě potom přijde i na večeři. Promiň, když máš tak jako cenově dostupný oběd, tak ta průměrná útrata nebude taková, jakou uděláš na večeři, logicky. Ale musíš na to aplikovat stejné prostě náklady, protože máš tam lidi a podobně. Takže může ti třeba ten oběd významně pokrýt profit i té restaurace, nebo je to jako doplněk a pořád to musíš stavět na těch večeřích? Je to velmi důležitá součást takoby o tržby celé té restaurace. Ty na ty obědy si potřebuješ udělat jako nějaký základ finanční na ten den. Jo, logicky na tom obědovém menu máš zpravidla jakoby vyšší náklady, vyšší surovinovou náročnost, ten food cost je tam trošku vyšší, ale zase vaříš nějaký menu, uvaříš to v nějakém počtu porcí, ty potřebuješ, aby ti tam přišlo opravdu jako hodně lidí. Třeba v restauraci Brambory nám teďka chodí jako na obědy 600-700 lidí. To se tam vejde? Nevejde, oni se otočej. No, jakože kolikrát musíte ten stůl otočit? Tak kolik je tam 180-190 míst a uděláme prostě od 11 do půl druhý uděláme prostě 700 obědů. To je mazec jako blázen. To je skvělý úplně. No to je. A je tohle třeba základní část toho, když řídíš tak velkou restauraci, protože vy máte obrovské množství míst, jak brambory jsou menší. To je malá. My jsme ještě, kdyby si věděl, jak to rozšířit, tak třeba takových 50-60 míst bychom ještě brali navíc. Provrtat do země třeba? Nebo no, nevím, jak to vymyslet. Ale SIA i mexická jsou mnohem větší, nebo tam je Mexická je největší, tam má přes 300 míst nějak něco a SIA má asi 220-230. A je tohle vlastně, aby takhle velký kolos fungoval, tak musíš vlastně přemýšlet nad tím, i kdo tam bude chodit přes den a uspůsobovat se tomu. No 100%. Jaké jsou třeba, víš ty specifika takhle velkého provozu? Protože když máš restauraci o 50 místech, tak asi nad tím budeš přemýšlet jinak. Nebo nebudeš? No pořád potřebuješ, aby byla plná, aby se ti tam ty židle otáčely, že jo? Jako potřebuješ, aby si měla základ nějaký vlastně v lidech, kteří tam chodí jako pravidelně na obědy, takže pro ně mít nějakou nabídku. Potřebuješ, aby tam chodili vlastně jako lidi Češi, aby ti tam chodili rodiny s dětma, potřebuješ, aby si byla zajímavá pro cizince. Teďka záleží třeba SIA, jako tam samozřejmě těch cizinců chodí víc než do ostatních podniků, protože je to prostě na Praze 1, v okolí je spousta hotelů. V těch hotelích dost často jim vlastně doporučuji, aby šli třeba jako do SIA na jídlo. A jo, tam jako ta zahraniční klientela je prostě větší, ale vlastně do Mexický už taky chodí jako do cizinců, jak si tam dojedou. Máme restaurace, kde se snažíme, to nejde jako se zavděčit každému. A to jako není naším cílem, jo. Ale myslím si, že my tou cenovou politikou a tou nabídkou, co máme, tak dokážeme oslovit velmi širokou vrstvu hostů. Dokážeme oslovit lidi, kteří prostě si přijdou jenom udělat radost, přijdou tam oslavit narozeniny nebo nevím, promoci, nebo prostě jako jednou za čas prostě si dopřejou prostě zajít do lepší restaurace. Máme lidi, co tam chodí pravidelně na obědy, kteří se tam vrací, protože vědí, že se najedí rychle, že mají každý den čerstvě uvařené jídlo a zaplatí za to velmi přeměřenou cenu.
Zaplatí za to možná nižší cenu, než tam v nějaké průměrné hospodě. Jako když pojedeš na Jižní Moravu nebo do Špindlu, tak se za takovýhle prachy rozhodně nenajíš. No jako rozhodně nikde, ne. ani smykem. Jo, jako v podstatě jako ani v těch bistrech se jako není za takovýhle peníze. No jo? to za snídaní zaplatíš dneska víc. No to jo. Já jsem byl jako na snídaní jako na kampě, to bylo 1500. To jen A to to jste úplně. si udělali hezkou snídaní. No to byla snídanička. Ale To jsme odbočili, promiň. no, Jaké to má úskalí, takhle velký podnik vést? tak samozřejmě musíš tam zajistit dostatek personálu, bez toho to nejde, že jo? Jako To je největší úskalí dneska? Personál je prostě to nejdůležitější, co tam máš, no. Vy máte všude mezinárodní personál, nebo já teď Všude ne, ale dost hodně často. mezinárodní. Jako SIA rozhodně, SIA jako třeba v kuchyni, kolik tam mám Čechů, jako 3, jako 4, no, jinak většina lidí jsou Filipíny, Vietnam, Indonésie, Thajsko, Laos, tam mám člověka z Laosu třeba. Takže tam je to hodně vlastně jako takhle namíchaný. A v Mexický mám spoustu Mexičanů, což je super. A máme tam nějaký Ekvádorce, máme tam prostě Latino, no. To je super, je to skvělé. Nese tohle jako nějaké úskalí, protože to je úplně jiná mentalita. Tak všechno ti přinese nějaký úskalí, ale je to spíš jako, řekl bych, že je to spíš jako lepší s těma lidma dělat. Mm-hmm. Mě to vlastně neskutečně baví. Jako baví mě ty kulturní rozdíly, baví mě to, že se s nima můžeš bavit anglicky. Teďka se učím španělsky, jsem asi u druhé lekce, to je dobrý. Na Duolingu? Na Duolingu, samozřejmě. Tak to jsme tam spolu. Jsme spolu. Takže objednávaj si v kavárně. Jo, jako já už jsem dál, já už mám pár lekcí za sebou, ale pořád jako v té kavárně už bych si možná objednala. Quiero un vaso de agua. Ale je to vlastně strašně fajn jako s těma lidma dělat. Mě to vlastně baví. No. Co je dobrý, že když ty vlastně získáš pár těch lidí, já třeba z toho Mexika nebo třeba z Filipín a zaměstnáš je, tak oni jako jsou jako nedůvěřiví, že jo, chviličku, ale teďka vlastně když zjistí, jako, že prostě dostanou pravidelně peníze a že se k ním chováš jako prostě normálně, tak oni sami ti vlastně potom pomůžou najít další zaměstnance. Jo? Že prostě oni si to řeknou mezi sebou v té svojí komunitě a pak se ti ty lidi začnou jako i hlásit. No? To je dobrý. To je fajn. Co mladí lidi? O Co tom mladí se lidi? dneska hodně mluví. Někteří jsou dobrý, někteří stojí za prd, no, tak jako vždycky. Tak to musíš rozvést trošku. Jako s těma starýma, vole, to stejný. No, to je stejný, no. Akorát u těch mladých se o tom asi víc mluví, ne? Nebo pozoruješ nějaký rozdíl, protože jako tobě rukama vlastně toho personálu muselo projít mraky. Není to úplně jednoduchý, ale já nebudu ten, který prostě bude říkat, jako za nás to bylo jinak. Jo? Jako my jsme byli, ono asi nebylo, ne, tak každá ta generace přináší prostě sebou něco. Jo? A co je pravda, že teďka jako hlavně kluci jsou strašní uplakánci. Jak je to možný? Ale to jsou jako prostě to slzička na krajíčku. Oni mají potetovanou celou ruku, teďka se nechají na takovýhle fousy a pak prostě se říznou do prstů. Rozbrečejí se, jdou za mámou a tím uvaří kakao. Je to strašný. Jo. Jako musím říct, že jestli dneska má někdo v té mladé generaci jako koule, tak jsou to holky. Ty kolikrát vědějí, co mají dělat, prostě mají nějakou takovou představu, co chtějí dosáhnout, jsou takový jako cílevědomější a dělá se s nimi líp, ale jako dost těch kluků je prostě úplně tragických. Oni hrajou ten Minecraft, že jo, nebo všechny tyhle ty kraviny a vlastně, no, člověk, on tam dělá měsíc, pak ti řekne, měsíc pracuje a řekne ti, že je unavený z gastra. Říkám, co mi to tady vyprávíš? Z čeho seš unavený, pro boha, by ty si ještě nezačal pracovat vůbec? Mu říkám, jako když prostě ty teďka, jako dobře nemusíš tady, já se bez tebe nezhroutím, jako tak běž, jo, ale jako když budeš takhle utíkat, tak prostě co z tebe bude jednou? To bude každý měsíc někde utíkat. No. Je to, ale nemůžeme ty lidi házet všechny do nemůžeme paušalizovat, to prostě nejde, jo, ale jako je pravda, že jsou to teda slzičky hrozný, no. To se možná dřív oni odešli, ale neměli ty slzičky, ne? Když tam nechtěli dělat. Jo, tak víš co, jako
Dneska se samozřejmě k těm zaměstnancům musí chovat, jak než se chovali k nám. To by tam nebyl nikdo v té kuchyni. Nám dávali takovou čočku, jako třeba v tom Interkontinentálu. Ten nás tam jako pan Soukup, sous-šéf, no ten, co nám říkal za věci, to dneska, kdybych jim řekl, tak tam není nikdo, jsem tam sám. Když si to celé odvaříš sám. Ale vlastně ve finále si z toho pak jako děláš trošku jako srandu, no tak co, tak tam prostě on tam jako šaško něco ti tam říká, a si říkáš, to mi to pověz. Jo, no, že vlastně, jestli to mělo nějaký efekt. No asi nějaký, jo, ale... Tak jako v té kuchyni je vždycky nějaký stres, že jo? V kuchyni musí být asi řád, to jinak se ti ta kuchyň jasně, tam zhroutí. jako demokracie může fungovat jako někde za dveřma, jakž tak, že jo? Ale v té kuchyni prostě musíš mít jasně daný nějakou tu hierarchii a prostě tam jako není moc času v kšeftu jako přemýšlet o tom, jako jestli máš zrovna blbej den, jo? A nebo jestli by si chtěl vzít jako zrovna by si vzal jako home office, jako jak to chceš udělat v té kuchyni. To by bylo zajímavý. No, že jo, viď, jako že bych mu dal třeba 5 kilo vepřovýho a on by mi pak druhý den přinesl řízky, jako to by bylo skvělý. No. Ale oni ti to vymyslej, jako. Fakt jo. No, tak jako ptají se, že jo. Jako home office, počkej, takhle, home office v kuchyni? Asi dělám srandu, ale Nebo na place? Ale samozřejmě jako nějaký směny, aby jim jako vyhovovali, já tomu rozumím, jo. To ti chci říct vlastně. No, že třeba rozdíl jako vlastně mezi těma zaměstnancama v SIA a v mexický, kde máme jako v SIA jsou jako ty Asiati, jsou skvělí, ale oni jsou víc jako takový, jako, oni se moc jako neusmívají a teďka se ani mezi sebou moc jakoby nebavějí a každý se jako dělá tu svoji práci a jsou jako koncentrovaní na to, co dělají, když něco změníš, tak se zhroutějí, že jo. A ta poslušnost, ne? Takové to nalajnované. Já neříkám úplně, jestli je to poslušnost, ale prostě jako mají rádi svoje jakoby jistý a prostě vědějí, jo, já jsem tady prostě proto, abych vydělával peníze, já chci mít jako prostě víc hodin a já chci prostě, abych zabezpečil tu rodinu a chci si vydělat nějaký prachy a chci to dělat takhle tu práci. A moc je nezajímají nějaký dovolený a takovýhle prostě jako věci. Oni sem jezdí si vydělat ty peníze, ne? Tak. A nebo pak jdou třeba na měsíc nebo na měsíc a půl domů, prostě jednou třeba za 2 roky. Ale třeba v té mexický, co jsem teďka poznal, protože jsem s těm Latinou předtím nikdy nepracoval, tak ty Mexičani jako daleko víc žijou. A to mě jako, a musím říct, že mě baví. Jo. Za prvé jsou teda všichni, co se nám podařilo sem dostat, jo. My jsme měli agenturu, která nám pomáhala sem dostat vlastně asi 11-12 lidí z Mexika. Všichni jsou dobrý kuchaři. Jo, mají fakt jako prostě, jsou to profíci, přináší nápady. Jsou rozumně kreativní. Ale vidíš, jako, že prostě jak oni z začátku jako makali, teďka říkají, hele, já bych chtěl nějaký volno a teďka prostě jeden kluk jako, že letí do Londýna, jako, že tam nikdy nebyl, že se tam chce potkat prostě s kamarádem a říkal, to je vlastně super. Jakože vidíš, že oni chtějí žít jako nějaký normální život, že jsou rádi, že jsou prostě jako v Evropě, dost často z nich padaly věci jako takový, hele, já tam nechci být v Mexiku, protože žiju ve městě, kde to prostě není bezpečný. Ani nejsou jako třeba důvodem jako jenom to, že byste viděli daleko víc peněz, ale spíš jde o nějaký to řekněme, bezpečnější žití prostě jakoby v Evropě, ale přesně oni jako si chtějí užívat ten život, jo, najde si holku, že jo, tak jako prostě jdou spolu na dovču, je to vlastně takový jako dobrý a ještě se jako mezi sebou dost baví, je tam jako legrace, tam přijdeš a hraje tam ráno jako prostě mají tam puštění jako z Benínek, jako latínu muziku, je to takový vlastně jako veselější, no. No, to je, než takové to trošku sterilní, ne, tady si to odmakám. Ale tak každá ta mentalita má něco jiného. Je tam vlastně, jako musím říct, v té mexický, jako jezdím tam rád, je tam jako dobrá nálada. Co ta kreativita? Jsem říkala rozumně kreativní, jde v takovém objemu a v takovém velkém podniku být kreativní, nebo spíš musíte standardizovat ty věci? No nemůžeš každý den vařit něco jiného, že? Nebo takhle. Obědová nabídka je o tom, že každý den musí být jiná. Samozřejmě, protože jinak tam by ty lidi nechodili prostě několikrát v týdnu na jídlo. Ale pak máš nějaký určitý recepty, nějaký položky na menu, které se prostě nemění. A nejsme malý bistro, který prostě každý den uvaří jako nový meníčko a na kuchaře vypadne prostě z ledničky jako mrkev a kokosový mlíko, tak udělá prostě mrkvou polívku s kokosovým mlíkem. My to máme samozřejmě daný trošičku tak, jako že máš nějaký stálý věci na tom menu a ty třeba maximálně trošku jakoby vylepšíš nebo vidíš, že se něco neprodává, tak to vyměníš za něco, ale ty potřebuješ tady v tom objemu vlastně, co to vaříme a při tom počtu toho personálu, co máme, ty věci dělat jako dost jako stejně, aby oni si to zaběhli a aby se z toho stala nějaká rutina. Jo, nemůžeš jim každý den změnit menu, oni se z toho, to nedáš hodit dohromady. Jo. To se dá dělat jako v malém kolektivu,
kde s těma lidma seš každý den prostě a děláš třeba 5 dní v týdnu, tam vždycky si to naplánujete, co ten týden uvaříte a rozdělíte si nějakou tu práci mezi sebou, máš tam jako hodně zkušený kuchaře, který se může spolnout, který víš, že po každý uvaří něco, co prostě klapne na poprvé, jo, a ne jakože jak my to děláme, že prostě si řekneme, no dobře, my bychom chtěli třeba nějaký takový pokrm na jídlo, tak si to vyzkoušíš, že řekneš, no hele, je to dobrý, ale chtělo by to ještě trošku vyťukat a dáš to na to mineš v okamžiku, že jsi si tím jídlem prostě jakoby jistá, tak je to jiná práce, no prostě. No, takhle v té velké restauraci. Development takhle děláte těch nových jídel. Jo, jasně. A třeba v té mexické musím říct, že ty kluci fungují skvěle. Zvlášť jako někteří vlastně, že jim řekneš, hele, jako přesníka jsme měli jako nedávno nějaký takový food festival, kdy jsme dělali věci z grilu. A já jsem říkal, hele, já bych tam chtěl mít jako třeba nějaký krevety. Řekl jsem Sergiovi, jsem říkal, hele Sergio, jako já bych potřeboval prostě nějaký mexický recept na krevety. Něco, co prostě vy vaříte v tvojím regionu, říká, jo, vlastně, já ti dám recept od mámy, jak máma ty krevety vaří, udělal prostě salzu matcha, v tom vařil ty krevety, vlastně udělal k tomu salát, který by jim vůbec nenapadl, jako nic jako složitýho, prostě špenátový listy s nějakým vlastně to, co tam byly nějaký rozinky v tom a oříšky a takhle, vůbec mi ani nenapadlo, že to vlastně patří do Mexika, on říkal, hele, to nám dělá máma. A bylo to super. Že my to máme podle mě nějak zažité i tu představu, takhle by mělo vypadat a chutnat Mexiko. No, to máme představy tady. To my máme představ spoustu asi. No, což strašně moc. Musíte narážet, jak vsi, tak tam musíte narážet na to, je to autentické, není to autentické. Co je vlastně autentické? Je to dost autentické? No, tam přesně lidi řeší jako guacamole, jak má vypadat guacamole. To jsme říkal. Víš, co je receptu na guacamole pro boha? To Mexiko je obrovský, každá ta skoro rodina to dělá trošičku jinak. Ty Mexičani, každý, když jsem se ptal na guacamole, tak mi řekl jako trošku jiný recept. Jako někdo tam dává rajčata, někdo to míchá tak, že udělá pico de gallo a to zamíchá vlastně do avokáda. To je rozhodně správný recept. Já, kdysi dávno, když jsem byl vlastně v Intercontinental, tak jsme tam tenkrát měli mexickou promotion a tam mexický šéf kuchař z hotelu Intercontinental z Mexico City, tak mě učil guacamole a ten nadával crème fraîche do toho. Jo. Já jsem si tenkrát myslel, že je to správně, no vlastně to bylo správně, bo to je jeho recept. Jo. No, jasně, no. Teďka děláme právě třeba guacamole, děláme podle Sergia, protože jsem řekl, tak víš co, tak ty udělejte guacamole, my to ochutnáme a to, který vybereme, jak to budeme dělat. Jo. Mexiko je obrovský, máš tam hory, máš tam prostě jako moře, každý ten region vaří trošičku jinak, jo, na Yucatánu dostaneš úplně jiné jídlo, než já nevím, v Baja California. A ty máš strašnou jakoby variabilitu, co tam můžeš jakoby vařit, jo, a ty kuchaři to samozřejmě umějí. Jo, oni když uvaří ty domácí jídla, který jako tak, jak se to u nich vaří, jak je to strašně zajímavý, no. A to máte na menu, nebo to uspůsobujete pak tomu českému? Něco máme na menu, jako třeba teďka jsme dávali dohromady, to budeme mít další vlastně food festival, to budou takový ty mexický hmoždíře, se jmenují molcajete, jo, a oni jsou z lávového kamene a je prostě použití, kdy ty hmoždíře jakoby rozpálíš v grilu nebo na ohni a jsou úplně vařící a ty to naleješ nějakou salzu a dáš tam nějaký maso a pak se to jí z toho horkýho hmoždíře, to je strašná jako sranda. A teďka jsem vlastně požádal jako soušefa mexického Oscara, aby vlastně na to připravil nějaký 3 varianty a udělal jako 3 úplně skvělý jídla. Vlastně moc na to těším, myslím si, že to bude velmi zábavný pro hosty. No. A vlastně pak to neuspůsobujete? Prostě vezmeš to tak, ale jak to je? Maximálně k tomu něco přidáme, třeba nějakou přílohu. Nebo ne? A ono ne každá ne všechno pálí. I jsme na to měli nějaký vlastně takový jako, řekněme, jak se mi říká, post jako na Instagramu, jo, kdy prostě Sergio říká, no ano, z regionu, kde jsem já, ta kuchyně pálí úplně příšerně a právě ten Oscar, ten je z Baja California, říkal, no a u nás to nepálí tolik, protože je to blízko Americe, je tam spousta prostě turistů, my to jídlo neděláme tak pálivý. Jo? Záleží z jakého jsi regionu. Já, když jsem se učil vlastně s Petrem Blikem, se šéfkuchařem z mexický, když jsme byli vlastně na takovém školení mexický kuchyně, jak jsme byli u Alejandry, na Yucatánu, což je šéfkuchařka vlastně mexická, která má kulinářskou školu, která se jmenuje Mexico Lindo. A ta nás vlastně během 14-16 dnů provedla jakoby v krátkosti jakoby tou mexickou kuchyni. Učili jsme se, jak se správně nixtamalizuje kukuřice, aby si mohla udělat vlastní tortily a učili jsme se tam čokoládu horkou a ceviche a všechny tyhle ty vlastně jakoby jednotlivé recepty a vařit kočín tapy byl. A ona vlastně říká, hele, mexická kuchyně dost často nepálí vůbec. Jo, to, co je pálivý, tak jsou salzy. A ty si prostě dáš ten pokrm,
A vlastně podle toho, jako co máš rád, tak si tam přidáš jako pálivo z té salzy, no. Že si ho sám prostě uspůsobíš. Tak. Jak vnímáš vůbec současné trendy v českém gastru? Trendy jsou o to, aby přišla se odešly, jako já to... Jo? Já nemám rád trendy. Já si myslím, že prostě největším trendem je poctivě uvařený prostě jídlo z čerstvých surovin, uvařený tak, jak má být, ale asi mě to už jako ani nebaví moc sledovat, jo, jako... Je něco, co sleduješ? Nebo na to nemáš ani čas teďka? Já na to mám čas, jako jsou restaurace, které mám rád, jako teďka samozřejmě dost koukám jakoby po restauracích, které vaří mexickou kuchyni venku, koukám samozřejmě po asijských restauracích, to je to, co vlastně jako kde beru nějakou jakoby inspiraci. Kterém se věnuješ? Za mě prostě nejlepší trend je jako prostě, když chceš uvařit takové jídlo, tak prostě jo, jsi super kuchař, tak udělej prostě pořádnou smečkou Wellington třeba. Jo, co na tom chceš měnit, jako to je prostě, no jasně, ty můžeš použít moderní techniky, ale udělej ji prostě, ať je naprosto fantastická. Jo, a to, jestli k tomu budeš dávat prostě fermentovanou řetkvičku a nakládaný nějaký jako další krabiny a jehličí, je to potřeba? Asi možná ne, no. Takže já si myslím, že fermentovat se u vás nebude moc. A jo, tak my fermentujeme, jako samozřejmě, tak my děláme třeba kimči, že jo, jako si já samozřejmě, jasně. Fermentace je skvělá, ale nesmí to být na tom talíři fermentovaný všechno. Jo, nebudeš do restaurace a on je tam všechno spálený, že jo. Jo, spálený lilek a spálený porek. Já jsem říkal, kluci, já bych si dal taky něco, co se vám povedlo, co jste jako uvařili a nespálili. Jo, jako nesmíš to prostě s tím jakoby přehnat, jo. Pořád. Myslím si, že platí to, že prostě když tomu hostovi naservuješ to jídlo, tak tam jako nemáš stát 4 hodiny a vysvětlovat, jako co tím vlastně ten šéf kuchař myslel. Jo, to je pak takový to vaří ego a ne kuchař. Jo. Ty vaříš pro hosta. Ten se tam přišel najíst. Prvotně. Přijdeš do restaurace proto, že tam jdeš s přáteli, s partnerem, nevím, s dětma, to je jedno, nebo tam jdeš sám, jdeš si tam číst knížku, ale jdeš se tam prostě najíst. Jo, a když tam prostě ten personál pak u tebe stráví půl hodiny a furt ti něco vysvětluje, jako jak to teda jako myslel, jak bys to měl jíst ještě, jo, ještě ti do toho keca, jako že to jíš blbě. Já nevím, jestli to je prostě úplně to, co potřebuju, no. Je to dobrý občas nějakou takovou restauraci navštívit jednou za čas. Někteří ty kluci jsou, nebo holky jsou jako fantastický, jo, a vymýšlí senzační jídla. Ale to asi není věc, na kterou půjdeš každý den na ten oběd, ne? To půjdeš za zážitkem třeba jednou za rok, nebo třeba do nějaký restaurace jednou za život, a pak si říkáš, no dobrý, no. Chceš někde sedět 3 hodiny? Jo. Ale jo. Ale, někdy jo. Záleží jak co, ale to už pak nevnímám, že to je jenom to jídlo, to už je za tím zážitkem celkově. Jo, ale je to spíš typ nějakého fine diningu. Já jsem měl jako období, kdy mě strašně bavilo jezdit po myšlenských restauracích, ať už jsem tam domluval nějakou praxi, abych tam mohl vařit, nebo přesně jako, že jsme jako vycestovali do Londýna, nevím, do New Yorku a prostě jako obcházeli jsme restaurace, které jako buď měli myšlení, nebo tam byly jakoby vyhlášení. A něco bylo třeba úplně fantastický, něco bylo, říkáš jako, ty no, jako proč? A byl jsem jednou vlastně s Romanem Vaňkem, který má vlastně kulinářský institut, tak jednou jsme byli třeba ve Švýcarsku, v městečku Veve, a tam byl šéf kuchař Denis Martin. Naprosto fantastický, famózní člověk. A ten vaří úplně ulítlou kuchyni, ten dělá takovou tu jako avantgardní kuchyni a tam prostě všechno je ze žele a všechno tam kouří a jako úplně jako ujetej. Úplně ujetej. No. Co bylo vtipný, že on vlastně mluví jenom francouzsky a já jsem měl pocit, jako Vonek byl vlastně jako hrozně charismatický, tak nám to všechno vyprávěl, ale já jsem měl pocit, že jsem mu rozuměl každý slovo. Chvilku jsme měli překladatele, aby jsme si samozřejmě popovídali. A ten třeba říkal, hele víš co, jako já když, ten má asi 16 chodový jmény nebo kolik, jo. On říká, hele víš co, ale já prostě potřebuji, aby ty lidi, když přijdou do té restaurace, aby se tady smáli, aby tady byla zábava, ne aby tam chodili s tužkou v zadku, jo, prostě upjatý, žádný úsměv, tyba, to tě nebaví, 3 hodiny tam sedíš na té židli a teďka tam jako ti tam nosí něco, jako co, aby pan šéf kuchař ukázal, jako co se všecko naučil, že? Ale je to prostě konzistentní nuda, i když to jídlo může být fantastický. Ale vlastně pamatuješ si to potom to jídlo? No, to je pro mě třeba základní. Pamatuju si to, nebo si to nepamatuju? Jako když to bylo dobrý, tak si to zapamatuješ. No, i když to je dobrý, tak si to třeba nezapamatuju na první dobrou. A nebo prostě jsou to porce, že
vlastně je to třeba kolikrát jako strašně dobrý a ty takhle spolkneš, říkáš, že já bych si dal ještě, ale ještě. on už není, že jo? Není. A nedostaneš. Nepřidají. Ne, to nejde. Jo? A tady ten Denis vlastně říkal, no víš co, ale jako já chci, aby se ty lidi smáli, takže tam jako dělal takový různý jakoby fóry a prostě tam převlíkal ty číšníky, on byl fakt jako ujetý až hodně, ale byla to opravdu zábava. Musím říct, že tam to menu, jsem taky seděl 3 hodiny, ale vlastně fakt to bylo strašně zábavný. Navíc to bylo teda velmi chutný to jídlo. A tady na ty menu vlastně, který jako má, já nevím, těch 30 položek, my jsme třeba, když jsem pracoval v Alcoronu, tak jsme samozřejmě jako zhlíželi teď těm kuchařům a Alain Ducasse byl pro mě vždycky prostě úplně jako top, že jo, Joël Robuchon. A tak jsme taky sestavili takový ty degustační menu, že jo. A pak pan Čejka vlastně z Advíva, tak on dost často vozil pana Billecárta, co dělá šampaňský, že jo, Billecart Salmon. A já jsem tam přesně tam byl na večeři, já jsem mu tam prostě dával už asi 8. chod. On si mě zavolal a říká, proč to děláš? Proč to děláš? Říká, co proč děláme? Říká, proč mi dáš takový chodu? Já vůbec nevím, co jim. Ke každému chodu mi dáš jiný víno. Vykašli se na to. No. Já chci na večeři, já chci 3, 4 chody, ale perfektní. Chci k tomu třeba 2 vína. Mně to stačí. Já si chci zažít, jakoby vlastně, ty si udělal perfektní rybu, ale jí prostě málo. Dej mi víc, dej mi větší porci, tak ať jako já si nevím, ať si to vychutnám, dej mu k tomu skleničku nějakého dobrýho šably a já budu maximálně spokojený a bude to lepší. A jsem říkal, ten člověk jako už jako v nějaký restauraci asi byl, že jo? Ten asi trošku jako ví, o čem mluví a změnil jako vlastně ten můj pohled na to, no. Že nejedeš pak přesně tady těch jako 30 chodů, ale jsou místa, které to dělají a dělají to super. Jasně, a je to jako dobře, že pak si můžeš vybírat, ale není to na běžné každodenní jídlo, to jako tam nechceš vlastně ani jít. Nebo já tam nechci chodit každý den. Je to fajn to jednou za čas vidět, jako jednou za čas půjdeš na operu, já bych tam taky nešel moc času, protože bych to asi nevydržel, když opera je skvělá samozřejmě. Ale jo, já mám asi radši prostě restaurace, kde dostaneš takový jako ten comfort food a je to spíš jako styl nějaký brasserie, kde to jídlo je poctivě, dobře, čerstvě uvařený a je to prostě jídlo na tom talíři. Je to, co pochopíš na první dobrou. No. A nebude ti někdo vysvětlovat, jestli to máš jíst zprava nebo zleva a podobně. No. A hlavně nevadí, když ti spadne ta vidlička, jak na tam někdo vyrušil jste nám tady hosty. To už se snad dneska neděje, ne? No možná někde no ještě, to si píš, že se to děje. No. Co si myslíš obecně o vývoji českého gastra? Já si myslím, že to je super. Jo, spousta holek prostě jako cestujou, zajímají se o moderní postupy, umějí vařit, vybírají si lokální suroviny a přicházejí jakoby s pěknýma konceptama, přesně tak jako bystra nějaký zajímavý restaurace, který jako dávají hlavu a patu. Jako myslím si, že se to velmi zlepšilo. Velmi. Myslíš si, že to změní i třeba Michelin, který vstupuje do Česka? Já si myslím, že to takhle Michelin je určitě jako velká pochvala pro toho kuchaře. Myslím si, že Michelin při všem velikánském respektu jako už není to, co to bývalo. Jo? Jako když za to prostě ta republika zaplatí, aby sem ten Michelin přišel, tak je to takový trošku jako... Myslíš? No, tak jako platíš jako za něco, že ti někdo jako hodnotí. Jako musí to udělat. Dobrý, no tak jako právě, že to musí udělat. Musí to udělat. Právě, že teďka už to jako musí udělat, že jo. Tak, aby to odpovídalo nějakým standardům. Jo. Ale Michelin samozřejmě je jedna věc, není to je taky z mého pohledu je to i pro nějaký segment jenom restaurace. Já si myslím, že už to teďka jako spousta zákazníků nevnímá tak jako velmi prestižně, jako to bylo. Jo. Ale to nějaký ukazatel? Je to nějaký můj pohled to. Ale určitě jako je to vždycky ukazatel toho, že tu práci děláš dobře. Ne. Jo, a jako moc přeju prostě, aby to dostalo co nejvíc restaurací a aby jako ty lidi dostali tu pochvalu za tu svoji práci. To si to zaslouží určitě a věřím, jako, že těch restaurací bude víc, který dostanou ohodnocení a je to dobře. Rozhodně to dobře. Ale není to něco, co ti jako zajistí, že ta restaurace bude plná a že tam budeš mít spokojný zákazníky. Je to větší spíš jako možná závazek kolikrát pro ty kuchaře, jo, protože samozřejmě ty lidi už tam přijdou s daleko vyšším očekáváním a budou ti dávat daleko větší čočku, jako když vlastně se nesetkají ty jejich představy s tím, co tam třeba dostanou a ty tam nemusíš udělat vůbec nic špatně, jenom ty lidi tam prostě přijdou s nějakým očekáváním, který je vlastně jako třeba úplně mylný, že jo. A sleduješ třeba to, co dělají lidi, kteří prošli tvoji kuchyni? Protože spousta kluků, holek prošlo a třeba si otvírají i svoje podniky nebo pracují někde. Sleduješ to? Sleduju to a vlastně, a o tom jsme se už bavili jako vlastně s tím
s těma svýma kamarádama, s tím týmem vlastně už jako, nebo s těma lidma, s kterými jsem předtím pracoval jako víckrát, že třeba v Alkronu se nám povedlo jeden čas mít vlastně úplně fantastický tým kuchařský. Jo. Odešel Zdeněk, já jsem vlastně po něm převzal jako místo šéfkuchaře, teďka samozřejmě to bylo trošku složitý, protože ne všichni asi byli úplně rádi, že jo, ne všichni mi to přáli. Byli tam logicky kluci, který jako, pro kterých jsem nebyl autorita, kteří byli starší než já, nebo prostě stejně staří a řekli, jako jo, tady byl Zdeněk, jako to byl mazák, jo, tebe mi poslouchat nebudem. Ty odešli, mně se povedlo dát dohromady nový tým a jako tam pak bylo období, jako kdy já jsem měl asi jako z té kuchařské práce úplně jako největší radost, co jsem kdy měl, protože ty kluci a holky vlastně, tam já jsem nemusel hlídat to, že tam udělá někdo něco špatně, že tam vydá někdo něco špatně hostovi. Oni závodili v tom, jako kdo rychleji vykostí kuře, kdo uvaří lepší svíčkovou. Tam byla ta profesionální hrdost a hlavně všichni jako uměli fakt jako vařit. A když neuměl někdo, tak to tam dostal dost jako sežrat. Oni ho tam jako vlastně mezi sebe moc úplně nepřijali. Jo. A dělal jsem tam se skvělýma lidmi a vlastně všichni ty lidi, s kterými jsem tam dělal, převážně vlastně skoro všichni, jako pak dělali někdy šéfkuchaře, nebo mají vlastní restauraci, jo, nebo odjeli někam jako do zahraniční pracovat, jako do nějakých dobrých restaurací, já nevím, hodně kluci jezdili třeba ke Gordonu Ramsaymu. Jako vlastně všichni se chytli a všichni tu práci jako dělají, no. Někteří se k tobě vrací, ne? Já mám takový dva jako srdcový lidi a to je Lukáš Soukup, který ho znám od jeho 14 let, kdy nám tenkrát nastoupil vlastně ještě před učením, jako kdy nám vlastně pracoval jako v Alkronu a pak mi tam dělal jako postupem časový soušéfa v Alkronu a ten teďka dělá vlastně šéfkuchaře v Bramborách, je naprosto fantastický ten kluk, jo. Je skvělej. Taky jako svýho času dělal vlastně v Londýně, dělal v Dom Michelinský restauraci, dělal soušéfa. To není žádný jako vořešprut, ten jako umí vařit dobře. A teďka Petr Vlk, že jo, tak toho znám jako trošičku kratší dobu a taky se známe pro, já nevím, 20 let možná. Trošičku kratší dobu. No, než to Lukáše jsem myslel. A Peťa, tak to je prostě člověk, za který byl ruku do ohně. Ten je naprosto skvělý. Vaří jako geniálně, je to strašně vlastně jako férový, poctivý člověk a ten teďka vlastně jako dává dohromady nebo vede vlastně jakoby mexickou. No. Ale vypadá to, že české gastro má docela slušně našlápnuto. No určitě. Poslední otázka na závěr. Vždycky se ptám na tip na dalšího hosta. Koho bys za sebe pozval do podcastu našeho příště? Já bych pozval kultivovaného člověka, skvělého kuchaře a mého kamaráda Marka Fichtnera. To je super tip. Děkujeme a děkujeme, že jsi na nás našel. Já moc děkuji, že jsi mě pozval, Kačko. Posloucháte Špetku chuti ze Zátiší. Podcast o gastru a všem kolem něj. Díky, že jste si s námi dneska dali špetku chuti. Pokud jste doposlouchali až sem, dejte nám vědět, co vás baví nebo koho byste chtěli slyšet třeba příště. Tenhle podcast děláme spolu se Zátiší Group, což jsou lidé, pro které gastro není jenom jídlo, ale je to komunita, udržitelnost a zážitky, které dělají to gastro wow. Tak naslyšenou příště.